Byli jsme si tak blízko. Náš dech se spojil, bylo to krásnější než polibek, který nepřišel. A od té doby vždy bylo to krásnější než polibek, který nepřišel. Ahoj, tady je Ražníš a já vás srdečně zdravím u Láskovin na rok 2018-2019 a Láskoviny jsem se rozhodl udělat velmi intuitivně na počátku léta. Říkal jsem si, bude to takové pěkné poděkování za 2 miliony shlédnutí tohoto YouTube kanálu. Bude to poděkování za to, že se blížíme hranici 5000 odběratelů, za vaši trvalou podporu, že to je i vlastně díky mým patronům za to, že stále podporují tento YouTube kanál. No a Láskoviny otevřu kartami jak nahoře, tak dole. A já je teď budu chvilinku míchat, abychom se vlastně podívali na to, co je pro všechna znamení inekválního siderického zvěrokruhu stejné v tomto případě. Tady nezapomínejte, že pokud nevíte nebo nejste si jisti, jaké znamení jste v tomto zvěrokruhu, tak v popisku videa naleznete odkaz, který vás přesměřuje na stránku, kde si můžete zadat své iniciále a nechat si vypočítat ten zvěrokruh a tam už to uvidíte. Nebo se můžete orientovat podle vloženého snipu, které bude následovat nebo bude předcházet, záleží na to, kam to vložím. No a potom se už můžete podívat na ty své láskoviny. A pozor, podívejte se na ně podle svého slunečního znamení, tedy kde vám stojí slunce. A pro doplnění si můžete pustit ještě ty láskoviny podle svého měsíčního znamení, tedy kde vám stojí ve inekválním siderickém zvěrokruhu měsíc. Tak, to je čistě prakticky. Nezapomínejte, že si můžete objednávat také videovýklady na mých webových stránkách rajnishpranapati.net. Zase všechny odkazy v popisku videa. Chodilo mi zmínit, že je tu speciální výklad Portrét životního partnera, který tematicky ladí s láskovinami, takže pokud chcete zapracovat na svém vyzařování, na tom, co si přitahujete nevědomě, tak zvolte pro sebe ten výklad. A nezapomínejte, jsem tady také pro vás ve Skype poradně, a to každou středu, nebo ve Skype pohotovosti v úterý, ve čtvrtek a v pátek. No, tak to je, co se té praktické stránky týče. No a já už tady budu míchat, abychom se něco dozvěděli, co je pro všechny společné, pro všechna ta znamení. Jste zvědaví? Tak jo. Vypadla mi tady karta Božský záměr. Princip nahoře je inspirace, princip dole je božská inspirace, syntéza je uzdravení a to uzdravení vede k realizaci toho božského záměru. No, mě tato karta říká, že láskoviny jako takové pro tento nadcházející rok, a vždycky to tak tvořím v létě, takže od léta do léta cirka, tak to berte pro sebe jako inspiraci, ne jako dogma, ne jako něco, co se musí nutně stát. Neberte to vyloženě na jednoho konkrétního člověka, i když samozřejmě, pokud máte životního partnera, tak si můžete podle toho trošičku ten svůj vztah pročistit. Ale protože tady máme to uzdravení jako syntézu a na té kartě máme vícero rybeček, tak vnímejte ty láskoviny ve vztahu ke svému okolí celkově. Nejenom ke svému partnerovi, nejenom ke svému manželovi, ale také k potenciálním partnerům, k platonickým láskám, ke kamarádům, k přátelům, k rodičům. Zkuste si pročistit vlastně ty jednotlivé nitky ke všem těm lidem, jako jsou tady všechny tyhle ty rybičky. A pak mi chodí, pokud máte nějaké konkrétní komplikované vztahy, ku příkladu se svojí maminkou, tak mrkněte na ty láskoviny podle data narození dané osoby.
podle data narození třeba té maminky. Ne proto, abyste se něco na tu osobu dozvěděli, ale abyste vy zjistili, co k té osobě máte dočistit nebo dovyřešit. Když to tak vezmeme kolem a kolem, můžete si pořešit v celku dost svých vztahů, když si projdete ty láskoviny. A já vždycky mám na mysli to, že je dobré si sepsat pro všechny data narození těch osob, které mám rád, a pak skutečně ty láskoviny projít a podívat se do těch míst, aby se mi rozšířil ten úhel pohledu na to, co s nimi řeším, a aby tam mohlo dojít k tomu uzdravení. A jak vidíte, je to o inspiraci, je to o božské inspiraci, kterou máte začít tak nějak praktikovat v tom svém životě, tak to, řekněme, neuspěchejte. Dejte tomu čas. Berte to tak, že když to vyslechnete, nemusíte nutně hned vidět to samé, co já v těch kartách ve svém životě, ale pozorujte v těch nadcházejících měsících, jak se to tam zobrazuje, jak se to tam tvoří. Aby ta karta, nebo aby ty výklady nebyly na první dobrou, aby nebyly prvoplánové, aby to byly výklady, které uzdravují v čase. A možná bude fajn, když se na ty láskoviny podíváte třeba ještě jednou za půl roku a zjistíte třeba, neříkám, že určitě, ale ta možnost tam je, že jste něco předtím neslyšeli, že jste předtím něco nechtěli slyšet. A ono se vám to pospojuje a dojde k tomu uzdravení v tom pravém slova smyslu. Tak si užijte svůj výklad. Zdravím, Štíři, a vítám vás u vašich láskovin a mrkneme se na to, co tu je pro vás v kartách připraveném. Vytáhneme ještě jednu kartu z Andělu hvězdného Avalonu. Jednu kartu z jak nahoře, tak dole. A jedno hvězdné poselství. Tak. No vydá ho. Vy jste docela vyladění tady jako na vztahy. I mi přijde, že to není vyladění ve smyslu nějaké romantické zamilovanosti, ale na vztah jako takový. A s chybami toho druhého člověka, s jeho stíny, s jeho negativními částmi, povahy. A je tam jako úplné přijetí, takže i mi chodí, že si moc dobře uvědomujete, jak je to všechno pod ochranou. Pokud jste svobodní, tak pak mi tohleto jako rezonuje taktéž, protože to je energie vůči druhým. To znamená, není to nic odsuzujícího. Ten druhý může mít svoje vlastní chyby, stejně jako je mám já. Ten druhý tady je v pozici takového nového startu. Řekl bych, že se tak jako v životě rozhlíží, ne všechno mu dává ještě smysl. Trošičku je pod tlakem, co se týká financí, ty určují teď jako chod jeho života. Něco ho kouše trošku, aby upaloval trošku rychlejc, potřebuje rozlítat ty svoje křídla, aby ta vize chytila nějaký život. Někdy to vypadá, že blábolí, ale to blábolení je nutné, protože on si v tom blábolení formuje nebo formuluje sám pro sebe, co vlastně chce. A mně přijde, že vlastně vedle vás tomu má jako prostor. Čím vy ho voláte, je
ta odvrácená tvář jako, jako ženské energie mi chodí říct, jo. Že vy dokážete stejně tak, jako akceptujete toho druhého, žít svoji odvrácenou tvář. Vy nepotlačujete nic, jako co se ve vás rodí a co se ve vás noří jako a vynořuje z té hloubky. Vy se toho tak jako nějak moc nebojíte, takže tím jste pro něj i přitažlivý, že dokážete zuřit, když zuříte, ku příkladu. On vás volá takovou schizofreničností, ale teď to neberte doslova. Je to takového těkání mezi radostí, nudou a rozmrzelostí a teď to tak jako se to střídá jak na kukačkách a vlastně vás to zajímá. Jako vy sledujete, co způsobilo, že je najednou radostný. Co způsobilo a hledáte vlastně ty nitky v tom pozadí. Tohle mně přijde jak kukačky. Tadyhle teď zrovna vylítla kukačka a dělá kuku, kuku. A vy tadyhle jste jako uvnitř těch kukaček a vy tam chodíte a děláte tam různou neplechu. A vlastně způsobujete tyhle ty jeho nálady a vás to vlastně baví. Vás to vlastně přitahuje. Takže tady už se jako ukazuje na nějakou dynamiku v tom vztahu. Jakože navzájem sebe ovlivňujete, aniž byste to možná věděli, nebo když to víte, tak to musí být ale obrovská švenda. To, co přinášíte, je, že si vybíráte pro sebe to nejlepší. Co znamená, když to vybíráte pro sebe, vybíráte to i pro toho druhého. Ten druhý přináší jako velkou pozornost nejenom svým potřebám, ale i vašim do roztrhání těla. A stejně tak nejenom svým přátelům, kterým dává pozornost, tak dává na druhou stranu i pozornost vašim přátelům. A pak je ještě zajímavé to spojení, že vy si tady vybíráte ty hezký jablíčka, ale on uklízí ty schnilý. Takže jako přináší do vztahu určitou praktičnost. Když se podívám, čím ho odháníte, no tak jsou to takové vaše výstřelky v podobě náhlých cest a odjezdů, jakože teď si zbalím kufr a někam jedu. To je jako pro něj informace, končím s tebou. Ale fakt, jakože on to tak úplně čte, ježišmarja, co jsem jí zas udělal, že jede pryč. Jo. Že to hodně jako vztahuje na sebe. No a on vás zase odhání jako takovou přehnanou důsledností, zejména v pracovních záležitostech, dodržování pracovní doby, dodržování prostě všech náležitostí, receptur a podobně. Úplně vás dohání k šílenství, když prostě ze všech těch jablek, který vy jste chtěla udělat džem, tak, nebo chtěla si dát jako jen tak, tak on z nich udělá džem a ještě z nich udělá, nevím, vezme čas, udělá z nich křížaly na zimu. Jakože to tak všechno do mrtě zpracuje, že vás to rozčiluje, že jste na to nepřišli sami. Na čem vám nesejde, je, jako jsou věci, které neovlivníte. Nesejde vám tedy, jak se věci rychle vyvíjí nebo pomalu vyvíjí, nesejde vám na nečekaných událostech, jestli vám něco zamlčí, nezamlčí, na tom vám nesejde. A jemu nesejde na to, co vy zrovna jako vypustíte z pusy, protože ví, že všechno, co vypustíte z pusy, taky není pravda, že to je součástí toho kukačkového systému tady, toho vztahu. No. No ale funguje vám to dobře asi v té posteli, zjednodušeně řečeno, protože tady je hodně té erotiky, takže je tam velká přitažlivost. A konec konců ta královna holí mě ještě ukazuje na takovou jako praktičnost toho vztahu, že vlastně ono to funguje. Jako tohleto, že to tak popisuju vtipně, tak to ještě neznamená, že to není funkční, nebo že to nedrží pohromadě, nebo že to nemá nějaký vnitřní smysl. A možná, že potřebujete jenom vidět takhle ty věci pojmenované jednoduše a ono to může fungovat. A trošku mi chodí, že ve vašem případě se jedná i o nějaký druh, je to obecný výklad, tak pozor, ne ve všech případech, ale protože tady máme královnu holí, něco se tu zpracovává z karmy. Neříkám, že jste byli karmický, jako, nebo že jste karmičtí partneři, ale odčiňujete spolu nějakou karmickou záležitost.
Oladiel, božské načasování, to je na tom, na co vám zrovna, na čem vám moc nesejde, ale je vidět, že skutečně božské načasování tady hraje roli. A říká ta karta, co když je problém odpovědí na tvoji modlitbu? Nechej zářit své světlo, ať se děje, co se děje, získej opět rovnováhu. Schopnost odstupu ti přinese respekt druhých. To ho sice rozčiluje, no ale co naplat, asi si tím získáváte respekt. Protahuj své božské svaly, žij bez naříkání a reaguj přiměřeně. To je ale zase na druhou stranu pravda, že tadyhle on jak to jako vnímá, i když mu na tom nesejde ta vaše jakási prostořekost, tak ten Oladiel teď jako kdyby po vás chtěl, abyste přeci jenom trošku zmírnili v tom, jaké reakce máte, o kterých jsem tady hovořil. Jak nahoře, tak dole schody do nebe. No. To je zajímavý ze dvou důvodů. První důvod je, že tadyhle máme jakési schody do nebe. Když se podíváme na osmičku holí, tak to jsou v podstatě pomyslné schody do nebe. A pak tady máme božské načasování. Takže, přátelé, něco se tady synchronizuje. Pokud jste sami, a tuto variantu jsem tady asi nezmiňoval, je docela dost možné, že jste ve fázi synchronizace. Tak, jak říká Oladiel. Princip nahoře je osamělá hvězda, tedy ti, co jsou sami, nejsou sami z určitého důvodu. Je to záměr. Gorilí princezna, princip dole, mám se oddat hře na svou péči o sebe. Jako, mám to brát jako hru. Peču o sebe s největší lehkostí a radostí. Jako gorila se ozdobuje korunkou a závojem. A ať to vypadá, jak to vypadá, je to prostě moje cesta, můj způsob, toho, co je můj styl, takhle já vypadám, neřeším své tělo, neřeším své nedostatky, prostě se užívám. A na tuhle energii se pak někdo chytí. Takže to je hlavně vzkaz pro ty, co jsou sami. A když se podíváme na doťuknutí, tvůj život se zbouřil pro tvé nejvyšší dobro, tak mi chodí, že sice vám na tom nezáleží, ale mělo by, protože máte udělat nějakou změnu pro sebe, ne pro druhého, aby se tomu druhému jenom tak jako líp dýchalo. Jenom nepatrně. Takže je to o povyladění toho vztahu, v případě, že jste sami, uvědomit si, že všechno má svůj důvod i vaše samota a jestli se vám vzbouří život, tak pro vaše nejvyšší dobro, aby vám do toho života mohl někdo vstoupit. Tak ať se tak stane co nejdřív. Držím pěsti v boji se životem. Ať vám to cupitá po těch schodech raz, dva. No a budu se těšit někdy příště. Ahoj všichni. Rád bych chtěl poděkovat všem svým trvalým patronům, kteří mě podporují. A s jejich pomocí mohu tvořit nás ten YouTube kanál s lehkostí a jsem za tu podporu velmi vděčný. Takže milí patroni, děkuju vám pěkně.